Vítejte u nového videa, je to neuvěřitelné, ale je to dnešním dnem už 8 let, co byla první epizoda s názvem Bouře, vysílána na korejské TV stanici ABC One, což bylo 1. září. A za tu dobu nám bylo odvysíláno již 5 sérií, počínaje speciály a nadcházejících projektů a v dnešním videu si je dnes všechny probereme. A abych nezapomněl, toto video bude velmi speciální, už jen z toho důvodu, že jsem v IT komunitě, abyste vy diváci i měli možnost se také do tohoto videa zapojit. Co vám se dal za tu dobu dal, či tu dobu sledování. Ale také v daných chvilkách bude video i přes kameru, ale já to nebudu prodlužovat a jdeme na video. Věřili byste tomu? Je to už 8 let! Je to neuvěřitelné, jak ten čas utíká. A vlastně i úžasný, jak se Miracles za tu dobu přizpůsobilo. Nejen se zvykem daným divákem, ale vlastně i udělalo tu největší komunitu, tedy fandom různých národů. Z různých komikonů či akcí v podobě vizuální show, či až po muzikály, se nám tahle značka, tahle franšíza v posledních několika let, snaží dávat to skvělé. Protože jak se zvětšuje komunita, tedy diváci, a to nemluvím jen o dětském publiku, mluvím to o všech, kteří seriál sledují i doteď, a to jsou teenageři či dospělí, a mnozí již i mají rodiny, tím chci říct, že si seriál našel to své, o to víc je to úžasné vidět, jak každým rokem se to mění a zlepšuje. A když bych vzpomenul menší drobnost, tak před 2 měsíci se konala slavnostní předpremiéra filmu Awakening v Grand Rex. No a hádejte, v kinozálu byli dospělí a teenageři a hrstka mladých diváků. Prostě jedno velké wow. O to víc, když se nám tvůrci a.k.a. Miracles dalo 5 sérií, z toho ty poslední 2 jsou to nejlepší, co nám dosud bylo uváděno. A to nezmiňují speciály, New Yorkský, šangajský či filmový origin v podobě filmu. Ještě nás tu čekají 3 speciály, japonský, africký, londýnský a 5 ekospeciál, poslední epizoda 5. série. Ale víc informací o tom jsem již dával ve videu, ve kterém to vše podrobně uvádím. Odkaz na ní máte v horní liště nebo v popisku videa. No každopádně, tím chci říct, že i když seriál ku dnešnímu dni slaví 8 let, tak nejméně dalších 7 nás to bude provázet. Ať už 6. či 7. či nově 8. série. Tak speciály, a to nezmiňuji potvrzené pokračování filmu. Takže ano, bude trilogie. Ale vlastně, co nám se dal za těch 8 let dál? Každý z nás má na to jiný názor a přehled. A proto jsem se zeptal komunity lidí, aby mi napsali, co jim se dal za tu dobu dál. Tak bych chtěl moc poděkovat za vaše odpovědi a reakce, protože díky tomu toto video vůbec vzniklo. Děkuji všem, kteří napsali pod příspěvek, velice si toho vážím. A jsem rád, že jste se podělili o vaše názory. A každopádně ty, kdo nenapsali komentář nebo neměli jim tu možnost, tak určitě mi to napište do komentářů. Co vám seriál za těch 8 let dál, nebo co seriál sledujete, co vám dal a na co se těšíte. Děkuji všem za slednutí tohoto speciálního videa. Budu moc rád za váš komentář, like a hlavně sdílení. A my se uvidíme v dalším videu.